Menart. Menart združuje děti, pedagogy, umělce výkonné, pedagogy už výkonné, ale co nás všechny dává dohromady je hudba. To je hudba, čili něco, co neexistuje. Ono při těch hodinách si člověk někdy uvědomuje, že neví, kdo je ten posluchač, kdo je ten student a kdo je ten vyučující, protože ono to někdy funguje nebo pracuje to tak, že to je oboustranné. Jo? Já někdy se ptám sám, kdo mě to vlastně učí a kdo tady učí, jestli jsem to já, anebo jsou to ty děti, které mě učí. A víte, co mě potom ještě moc dělá radost, když vidím ty dětské tváře, které se dokážou nadchnout pro hudbu. Jo, a nejenom mají z toho radost. A já z toho tak trošku profituju, že když třeba jsem na tom pódiu a hraju, tak místo toho, abych měl nějaký strach hrát, tak si představím ty dětské tváře a tu radost, kterou vlastně hudba má přinášet. Protože vlastně to je hudba, je prostředek, který v nás buzuje nějaké emoce, zároveň je i těší. A to u těch dětí prostě člověk vidí okamžitě.